A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Kristýna Frejová. Kristýna Frejová, jak už jméno napovídá, je z herecké rodiny, herečka z herecké rodiny. To bývá někdy určitý úskalí, herečka z herecké rodiny. To jsem přesně chtěla, abyste tímhle začal. To je to úskalí právě. Ne, já vím, no a to se nedá minout. Ono na druhou stranu, co s tím? Přece nebudeme lhát. Nebudem, ne, tady nebo, že bychom to zapírali. Ne, to je blbý. No a druhá pravda je, oni, no tak podívejte, to vyplývá z toho, že lidi si myslejí, že herci chtějí, aby jejich děti byly taky hercema. Oni netušejí, že herci... No diváci, no, to i oni, lidi, no. No. Ale většinou to herci nechtějí, no, tak... ale ty děti to chtějí, proč to nikdo neví? Chtějí to zkusit. Nějak to doma vidějí. Chtějí zkusit, jestli ten masochismus, co doma vidějí, jestli opravdu to tak funguje. Funguje, no tak vy to víte líp než já. Já jsem to zjistila, no jo? Určitě, ano, funguje to. A je to jako na této bázi, že chtějí uvěřit tomu, co doma jako sledujou tu... Jak si dohru toho herectví? Tak ono to skýtá i jistý jako takovej pocit nějaký svobody. Myslím, jo. Když se zadaří na jevišti, ne, to taky znáte. No to je pravda. Že člověk si tak může víceméně dovolit říkat, co chce. No tak žije tak jaksi svobodně, relativně tedy. A je pravda, že mě ještě okouzlilo divadlo v době, kdy tady byl jaksi bolševik, takže z toho jeviště se dalo víceméně... Byl to takový únik, jako... Byl to únik, trošku to... Tam ta ideologie nebyla, ano, tak nebyla utěsněná. A dalo se skrze puenty divadelní se dalo tepat. No tepat, no to jste řekla Volodě a byl potlesk, že jo, to stačilo tenkrát málo. A byl potles, že je člověk odbojář. Přesně tak. Ale na druhou stranu mě zaujalo, byste měla nějaký problémy, vztahy a takový to běžný, jo, co mají všichni. Málka, no, jako... Ale že jste si dala jako absolvování takového toho pobytu ve tmě, to mě fascinuje, protože to si myslím, že pro mě by byl závěrečný song. Že jo, vy jste byla v takový té tmě, jak se tam je několik dní, ne? Ano, je to terapie tmou. Terapie tmou, jmenuje, jak jste tam byla? Byla jsem tam přesně týden. No, tak to mě by vyvezli v tekutým stavu. Ne, to byste koukal. No to je, myslím, že v té tmě bych koukal, jestli... Ono právě, ono v té tmě... Je to bezvadný, je to takový, člověk je v tom zabalený a pokud... Jo, já vím, jak vypadá tma. Jo, jo, jo. No právě, a já od dětství mám trauma ze tmy, jako. Já jsem si právě myslela, že vím, jak vypadá tma a věděla jsem teda prd, protože tohle je fakt tma, která se ani po tom týdnu, když takhle uděláte, tak nevidíte opravdu nic, nerozkoukáte ani ťuk. Účinek byl pozitivní pro Bylo vás? To bezvadný. Jo. Přišla jsem o spoustu zbytečných kamarádů, takový ty, který nezvládli potom ty, ten můj vnitřní posun, což třeba se projevovalo tak, jakože už definitivně nestrácíte čas s určitými věcmi, protože s vám přijdou zbytečný, jako nějaký zbytečný diplomatický tanečky okolo a takový ty keci. Takže uspořádala jste si uspořádala tam... Člověku se vlastně zjednoduší život, jo. Myslím si, že zpříjemní. Někdy to bolí, ale... Já bych tam mohl zavřít Ivanku třeba takhle do ale to bych tak... řekl, uspořádej si to, srovnej si ty věci, nebo jo, než se ale pak... ale ona, Ivanka, právě vypadá tak uspořádaně hrozně jo, krásně. Jo, ona je uspořádaná ve světle, že bychom mohli zkusit. Jo, že co by to ve tmě udělalo. No, dokonce jsem slyšela, možná, že by to bylo pro vás bezvadný s Ivankou, že tam byly třeba pár na svatební cestě. Na svatební cestě? Ano. No, tady se berou dva oškliví lidi, je to pro ně lepší. Je to skvělý, myslím. Že byste si to nadělili třeba k diamantové svatbě s Ivankou. To asi už bude zralý na velkou. Já právě mám pocit, že už to trvá. Diamantová svatba, to už taky. A bude lepší jenom po hmatu se tak jako. Ono právě si myslím, že po tom hmatu to musí být úplně krásný. Tam ta svatební, to objevení. Jako nevím, se... já osobně takový fandatý tmy nejsem. Nejste. A jako dítě jsem vždycky chtěl místnosti, kde jsem spal, vidět aspoň malý světlo nějaký. A když se párkrát stalo, že byla úplná tma, tak jsem se psychicky dost zhroutil. A vy jste váleční dítě ještě, nebo? Já. To většinou bývá trauma z bunkru. Chcete se napít po takhle zprostý otázce? Já bych se napila ráda. Děkuju moc krát. Já tak, když se někdo zprostě zeptá, jako vždycky naleju. To je tady za odměnu, jo? Děkuju, to je bezva.
Prosím vás, já nevím, jestli víte, kdy skončila válka, pardon. Ale tak skončila zhruba v roce 45. 45 to bylo, no. Čili vy jste si typla, že abych mohl být válečný. Jste byla v té tmě moc dlouho. Tak ona ta fantazie pracuje potom, no. No ne, tak to znamená, kdybych chytil konec, že bych jako už závěrečný bombardování v 45. Tak kolik by mě dneska bylo? No, bylo by vám dost. No, kolik by mě bylo? 45 a 2, 17 no, je kolik? No, ježišmarja, s matematikou ne. Na mě no, jsem se na herečku, abych nemusela počítat. No tak tohle snad spočítáte, ne? Takhle, kolik je panu otci? No právě, on je 1,40. No tak. No. Tak takže od něj si to můžete spočítat. Já si to o 4 míň by ne, já si mám přinesla ale dárek a vy mě tady zkoušíte. No ne, tak to by mě bylo 72, to bych 72, vypadal výborně, no. Na 72. No to víte, oni dneska ta medicína má neuvěřitelné možnosti. Ono to vypadá, že jako padáte pořád dolů, to... Jak to ne, chcete... Jo, já jo, no, já ne, jako jak to chcete zlepšit? Prostě. Jak to chcete zlepšit, že medicína... Tak to není třeba. A to jedno, necháme tyhle to počty bejt. Hlavní je, že jste si v týdně pomohla. A cítila jste to jako dočasně, nebo myslíte, že to má takový trvalý základ? No, já myslím, že ty poenty ještě neustále dojíždějí. Přestože už to je 5 let, co jsem tam byla, tak ještě stále docházejí nějaký poenty. A vy máte dceru, že jo? Ano, já mám dceru. Prosím vás, jste samoživitelka taky, jako jsme tady probírali Bělobrádka? Jo, jsem, pan Bělobrádek mě nesmírně pobavil, no. Ostatně stejně jako pan Čunek a no, tak. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli o té radě uvažujete, co oni dávají. No já myslím, že to je bezvadný si najít nějakýho partnera, jakože to je hrozně fajn, ale nevím, co to má co společného s přežitím tady v této společnosti, když je třeba člověk samoživitelka. No ale já myslím, že ty ženy by se měly obracet na toho Bělobrádka rovnou. No ne, já bych hnala ty děti rovnou, ať jdou pracovat. No. Jdou čistit boty někam, nebo... Nebo taky no, by to šlo zaměstnat ta, děti. Přesně. Jste byla taková řádná studentka, nebo naopak? Taková šprtka spíš, nebo naopak jako spíš? Já jsem spíš nebyla. Spíš jako... Já jsem teda měla samý jedničky, ale vždycky, no. Když byl nějaký, no to jo, no... Prosím vás, jako co jste teda byla, když jste měla samý jedničky a šprtka jste nebyla? No, když byl jako... nějaký průser, tak vždycky se vědělo, že jsem tam byla. Máme ty, takový ty zapamatovatelní... No ale první průser je vysvědčení vždycky. No ne, nebyl, nějaký poznámky, nějaký... Já jsem furt někde lítala s klukama, to mi zase zůstalo. No ne, že, ale... I na vysoké škole jste byla? I na vysoké škole, tam už, jak to bylo po té revoluci a všichni jsme měli takovou neuvěřitelnou euforii. To bylo a, krásný. No, začaly ty drogy a tak, to bylo bezvadný v období, nikdo nevěděl, policajti nepoznali marihuanu od majoránky, že jo, takže to s tím se dalo jako velmi výrazně. Jo, to byla svoboda ve všem. To bylo všude, no, nikdo nevěděl, vlastně nebyly zákony na to, že ano, to se všechno tak objevovalo. A já jsem zrovna v tenhle ten porevoluční rok šla na vysokou školu, takže jo, tak to jste. Bylo právě, takže jsme z těch otevřených klubů, kde se hrála ta americká muzika, chodili rovnou do školy na tréninky a bylo to takový jako... A doma jste to konzultovala trošku? Asi ne. No, oni jak nebyly ty mobily, tak v podstatě já vůbec nechápu, jak ta moje maminka vždycky vydržela třeba do těch 3 do rána sedět v té kuchyni. Jo, ona na vás čekala někdy takhle. Někdy čekala, pak už nějak to vzdala, ale pak už jsem zase nebydlela doma, takže už to bylo jednodušší, ale načekala se párkrát. Ale taky jsme párkrát spoustu těch 7 vypili spolu, takže to bylo taky úžasný s tou mámou. Jo, že jste si vlastně nebylo díky... by to, že by tam jen chudera, jak se říkala u nás doma, nasraná noční košile, seděla a čekala, až dorazí. Ne. Někdy třeba seděla, ještě jsme si dali i 2 spolu. A... To jste řekla, zajímavý ten obraz. Nasraná noční košile, jste řekla? No, to většinou se u nás doma říkalo... Říkalo, jako, jo? Jo, no, říkal tatínek většinou, jo, že... Tohle říkal, že by že tam mohla taky sedět nasraná noční košile. Že by tam mohla, no jo. Ale naštěstí neseděla, že maminka byla prostě jako fantastická žena, že? No, to byla. Světice a tak, ano. To víte. To, no, a vám to nehrozí? Co, že bych byla nasraná noční košile, no, tak... nebo světice? Takhle. Nehrozí mi obojí teda. Světice bych nepovažoval za hrozbu, ale musím vás, aby jsme to nezamluvili, co ten dárek. No. Vy jste tady měl zhruba před rokem
Moji kolegyně, velkou kamarádku Lucii Polišenskou. Ano. A téměř celou tady vaší besedu, nebo jak to, ano. Jak tomu říkáte? Besedu, to je takový staročeský výraz. Jste věnovali naší skupině Žena a pivo. Ano. A Lucia vám tehdy říkala, že vydáváme časopis. No. A já jsem vám ho přinesla. To stále hodná. To je číslo nechnout. Ženy a pivo. Dokonce i znalci skutečně. Ženy a pivo ocení, že ta stužka je zelená. Protože, žena a pivo. Protože zelená je hlavní typ nápoje, který teda se pije na té vodě, což je časopis, který jsme vydali pro kamarády, se kterými jezdíme už leta letoucí na vodu, s panem profesorem Pachlem ještě od vysoké školy. Takže tak, jestli si to chcete počíst, tak můžeme si pomlčet klidně až do konce. Ne, to ne, ale já jsem se chtěl zeptat, jestli vy jste do toho taky přispívala. Ano, já jsem přispívala, já jsem šéfredaktorka tady přílohy Ona stres. Ona stres, to děláte vy. Ano, pak tam máme ještě přílohu Zelenopolitan. A potom ještě místo, máme takovou variaci, místo rytmu života, je tam rytmus to. Tak to je další taková příloha. A, co rytmus? To vyžijeme před desátou asi, že? No to my to můžeme, propípnout. Kokota. Prosím vás, kokota. To je, když řeknete Mickey Mouse dneska. Děti milujou. Ale... Prosím vás, jaký to má náklad, jestli se můžu zeptat? Myslím, že máte jeden asi ze 120 výtisků, takže byste si toho měl vážit, myslím. No, a čili jde to nahoru asi, ne? Tak další číslo se chystá, takže tohle vyšlo před 4 lety, takže ono to má takové... My to nechceme uspěchat. Neženete se, nehoníte. My netvoříme prostě množstevně, ale kvalitativně. Jo, tady mě zaujala i ta, já si to vezmu rád, tady koukám křížovka, to hned začalo, já křížovky normálně neluštím, ale tuhle si dám. Jednička, přezdívka herce, který vypadá jako doktor House, ale mluví jako piča. Ano. No, tady taky nemohoucí jedinec. Tak si to pak vyluštěte, vám počkejte, to vyštěte. Počkejte, osmička je pytel, to bude jako jiný výraz. Ježišmarja, takže... No a tak, ale koukám, že to je na druhou stranu velmi progresivní, že to nemá žádný takový mindráky nebo... Ne, vůbec, to je že právě by se to nějak, jo, a Vodákovo desatero, jedeš naposled. Bod 5 je nezeblíješ, taky pěkný. Tak ale vidět, že to žijete naplno. Každý. Jsem hrozně ráda, jak mám ráda ty puenty z divadla, jak mě učili na vysoké škole, takže jsem tak trošku doufala, že dám puentu tomu vašemu setkání tady s Luckou Polišenskou, když jste se už o tom bavili, tak abyste věděl. Ne, to je krásný. A to Žena a pivo, to je název toho magazínu teda? Ano, ano. Jo, to je výborný název. No, já myslím taky. To dokonce si myslím, že byste měli šanci i na širším trhu. No já právě doufám pořád, že ještě že prorazíme. Hele, zkuste KDU, jestli vás bude chtít zasponzorovat. No to je bezvadný, no, že by s panem Bělobrátkem bych stejně si ráda pohovořila. Že tam máte redakci plnou samoživitelek. No. A že byste potřebovali, aby KDU vám zasponzorovala vydání toho časáčku. To děkuju vám moc krát, to by mě skoro ani nenapadlo. No a že si tam uděláte inzertní rubriku na hledání nových partnerů, jak vám poradil. Bezva. Jak vám poradil Bělobrádek. S tím, že samozřejmě křesťani mají přednost, jo? Určitě. Protože rodina je základ. A rodina je základ a oni jsou známí tím, že jsou štědrý, takže... A držáci. Držáci a v nejhorším se dá říct pambu zapladicky, že? No, ale je to krásný tohle. Já myslím, že to je součást taky toho léčení. Kromě tmy i takovýhle časák poslouží. Určitě, ne? A jenom mi řekněte to takhle... To si můžete nechat, to je jo, asi tak jako děkuju. No, to se vám nepřinesla ukázat. Ještě k té tmě, protože se toho nemůžu pořád zbavit. Takovej, jako když jste vyšla, tak hned jste měla pocit, že to je výborný, nebo to přišlo až časem? Já jsem měla pocit, že je to výborný už tam. Na druhou stranu je pravda, jestliže vám to pomohlo, je to dobrý. No, já se cítím neustále zrelaxovaná. Neustále? No, v podstatě vlastně vnitřně. Od té tmy? No, ta duševní hygiena, tak víte, jak je to těžký sám, že jo, to udržet, no to když možná... jsou kolem vás lidi, co nemají třeba úplně talent, jako na některé věci, jako... No, ale takhle, když to popisujete, tak začíná mít chuť, že bych si tam taky pobyl. Dejte si to.
A nechce... Strašně si odpočinete, první dva dny jenom prospíte. A musím tam být fakt sám, jako? No tak si to domluvte s Ivankou k té křišťálové svatbě. Proč nebo... s Ivankou, tak to je jedno. No a nebo... No, s někým, kdo má problémy, no. Nebo s někým, kdo má, a nebo vůbec žádný problémy mít nemusíte. Ivanka nemá, protože je se mnou, ale... No právě. Můžu tam být s někým... No tak si tam zajděte s tím Bělobrátkem. Ne, tak to ne, to budu radši na světle a doma. Kristýna Frejová.